Se mnou ve studiu je nakladatelka Ivona Fričová, manželka vnuka Alberta Vojtěcha Friče. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. To musí být tak hezké, když někdo zazvoní u vás doma a řekne, máte tetičku v Americe. Takhle jsem si to vždycky představovala, že se to stane mně. No, tak mluvíte o situaci jako z dneška nebo před 15 lety? Mluvím o situaci, která se vám stala před 15 lety a poměrně dost změnila váš život. No, to s tím musím tedy souhlasit, ale to nebylo tak, že by u nás někdo zazvonil. Byla to vlastně ta zpráva, že máme tetičku, pravděpodobně tetičku v Americe, tak přišla mailem tehdy od režisérky Alice Růžičkové, která se vypravila s kolegou kameramanem do Latinské Ameriky v roce 2000, aby tam pátrali po cestách a zmizelých osudech dědečka mého manžela Alberta Vojtěcha Friče. Chtěli natočit dokumentární film o jeho cestách do Jižní Ameriky. To bohužel potom nakonec nedopadlo, ale já si myslím, že oni byli takoví andělé vyslaní, aby našli tu ztracenou rodinu Alberta Vojtěcha Friče v Paraguaji, aby nás propojili. A takže oni skutečně podle nějakých takových mých instrukcí, kde se ten Frič pohyboval tenkrát v těch letech 1903 až 1912, kdy jezdil hledat domorodce, kteří žili ještě takovým tím pravěkým způsobem života, chtěl o tom zprostředkovat zprávy lidstvu, tak se dostali taky teda tito dva filmaři do městečka Bahía Negra, což je úplně na poslední výspa Paraguaje v pustinách Gran Chaco. No a tam úplně náhodou se dozvěděli, že tam žije stoletá babička, která celý život používá příjmení Frick. Frič. Neboli Frič. A že tam žije i spousta jejich potomků a že tam vlastně v 5 generacích dneska je skoro 200 lidí, kteří se hrdě hlásí k tomu, že mají v žilách českou krev po svém dědečkovi A.V. Fričovi. Oni mi to napsali mailem a posléze, když se vrátili za pár dní, tak přivezli fotografie a film a byli jsme z toho úplně teda... A ta podoba tam byla? Byla tam? No, právě lidi nám často říkali, a dělali jste nějaký zkoušky DNA nebo něco. To vůbec není potřeba. Stačí se podívat. Když jsme viděli tetičku Hermínu a když vidíme její syny a její vnuky, tak vůbec nepochybujeme o tom, že je to příbuzná. Ten příběh začal před 15 lety velmi slibně. Vy jste zjistili, že máte velmi starou tetičku v Jižní Americe. Stihli jste ji v té Paraguaji? No, naštěstí jsme ji stihli. Viděli jsme ji dokonce 4x, 4 roky po sobě. A ona zemřela, teď to bude 10 let, na 1. března. A potom už ke konci, ona umřela, bylo jí 104 roků, takže byla už taková prostě stará babička, nemocná. A nikdo z nás si neuměl představit, jak těžce se žije starému nemocnému člověku v indiánské vesničce v pustinách Gran Chaco. Takže nás to velice dojímalo, jak se o ní stará její rodina. A vždycky jsme dostávali takový poplašný zprávy, že babička už jako končí, že to s ní špatně vypadá. A já jsem jí vždycky napsala, Hermínko, počkej na mě. My ještě přijedeme, my tě ještě chceme vidět. A ona se vždycky zvetila a zase znova na nás počkala, až teda v tom roce 2009 pak umřela. No. Jaké to je, když člověk k tomu indiánskému kmeni Chamacoco přijede s tím, že přijela tedy ta rodina z té Evropy? No, to musím říct, že nám to tam velice pomohlo k takovým přímým kontaktům a k upřímnosti a k úplně jiné možnosti jako seznámit se s těmi Indiány a trošku víc je poznat, protože my na rozdíl od všech jiných bělochů, kteří buď to v té oblasti žijí nebo tam přijíždějí s nějakými vlastními zájmy,
tak my jsme od první chvíle byli přijímáni jako příbuzní. Oni nás tam nakonec pozvali na příbuzenskou návštěvu, velice o to stáli. Vlastně 4 roky to trvalo, než jsme se tam poprvé vypravili, takže se na nás asi těšili, byli na nás zvědaví a udržujeme prostě příbuzenské vztahy a chováme se k ním asi dost nestandardně na jejich zkušenosti, které mají z biologie. Takže prostě nám to otevřelo nám to dveře k takovému jako užšímu kontaktu. Když Alberto Vojtěch Frič jako jeden z prvních bělochů vstupoval na začátku 20. století na území Paraguaje, na území Gran Chaca, tak už tehdy věděl, že indiánské kultury mají na mále, že civilizace jim převrátí život na ruby. Stalo se? Ano. Jak to vypadalo? Stalo se to. No, právě ten Alberto Vojtěch Frič, to si každý může jeho životopis někde najít na internetu nebo tak, ale on vlastně jel poprvé do Jižní Ameriky jako mladý nadšený botanik. Chtěl se stát kaktusu. Největším objevitelem kaktusu na světě, což se mu potom vlastně podařilo. Ale když přijel poprvé do těch oblastí Mato Grossa, do Brazílie a viděl prostě, že tam z lesu stoupá kouř a že tam, kde si žijí lidé, indiáni, domorodci, kteří třeba ještě nikdy neviděli bělocha, tak nechal úplně ty kaktusy stranou a napsal si takovou památnou větu do svého deníku: však oni mě ty kytičky neutečou, ty tady budou pořád, ale ty indiáni nepřežijou 20. století. A on sám dokonce byl přesvědčen, když vydával svoji první knihu v roce 1943, která se jmenovala Indiáni Jižní Ameriky, že už ti jeho dávní přátelé z počátku století vlastně neexistují, že už prostě jako civilizace je zlikvidovala. Ale ona je nezlikvidovala, oni se samozřejmě přizpůsobili, ale co nejvíc, kromě takové jako expanze bělochů do jejich tradičních území, které přeměnili postupně v zemědělskou oblast, tak tam byl i velice silný vliv misionářů, amerických evangelikálních misionářů, kteří vlastně během krátké doby je zcela připravili o jejich kulturu, tradice, způsob myšlení. A takže dneska na začátku 21. století vlastně žijí jako úplně všichni ostatní paraguajští chudí venkované. Vy říkáte, že byl zázrak, že Vojtěch Frič na začátku 20. století v té oblasti Gran Chaca vůbec v Paraguaji přežil. Co si tak mám představit, do čeho jel? No, tak to byly moje hrůzné představy, když jsem tam byla poprvé, protože já teda se vždycky jako vymezu proti tomu, když někdo řekne, že jsem cestovatelka, jo, tak to teda si vyprošu. Rozhodně mě cestování vůbec nezajímá, nebaví, akorát si člověk musí, když jede za tetičkou, se tam prostě musí nějak dostat. A já mám poměrně bujnou fantazii a od svého mládí spravuju Fričův literární a odborný archiv, kde jsem křížem krážem přečetla všechny jeho deníky a dopisy a literární pokusy. A jako když se řekne Gran Chaco, tak si představuji opravdu to nejhorší na světě, co jako jde. Ono se i říká cestovatelsky, že je to jedna z nejobtížnějších vůbec oblastí na světě pro život. Bažiny, komáři, jaguáři, všelijaký plazy, štíři, prostě co všechno, krokodýly, piráni a anakon, prostě všecko, co si všechno umíte hroznýho představit. To tam je. Hrozný klima, hrozný vedro, pak zase prší, bahno půl roku, vůbec tam není pitná voda, vůbec prostě, no je to nejstrašnější vůbec, co si umíte představit. Mnohokrát jsem svému manželovi vyčítala, proč zrovna ten jeho dědeček si vybral tuhle oblast. Proč nemohl jezdit do nějaký příjemnější destinace. Takže já, když jsme to zvažovali, že bychom tam případně jeli, tak já naprostý hrůze
jsem si představovala to Gran Chaco, kterému ostatně běloši, první osadníci, okamžitě začali přezdívat zelený peklo. Takže jako a ten Fritz, jsem si vždycky říkala, nebo už z těch knížek jsem tomu začínala rozumět a pak i na vlastní kůži, že on tam nejezdil proto, že by vyhledával adrenalin tohoto typu, on tam jezdil kvůli lidem. A rovněž my jsme ochotní právě kvůli lidem přečkat i tyhle neskutečné útrapy. Můžu citovat z Alberta Vojtěcha Friče? No samozřejmě. Když se blížil čas mého návratu domů, přisedl jedné noci k mému ohni vážný a zadumaný náčelník Larry. Nabídl mi tykev mate a obřadně pravil. Neviděl jsem nikdy temena hor, ani města plná lidí, ani stromy, jež mají vlasy jako štětiny kance. Chtěl bych poznat tvou rodinu, tvé krajany s bledou pletí a světlými vlasy. Ty se vracíš a já pojedu s tebou. Proč nakonec viděla Evropa Indiana Červujše? No tak indiáni Chamakokové, to je právě tenhle, ten náčelník Larry byl Chamakok, tak jsou velice zvědaví. Zvědaví a zvídaví, to jsou do dneška. A samozřejmě, že tenhle ten zvláštní vysoký cizinec, dvoumetrový s obrovskýma botama, tak vzbuzoval jejich zájem, jejich zvědavost, trošku jejich posměch. My jsme si to všecko potom prošli, takže se nám ty pocity z obou stran jako velmi přiblížily osobně. Vy jste si to prošli osobně to samé. Vzbuzovali jste zvědavost, posměch. Určitě, no. A i takový jako trošku někdy možná jsme stotožňováni s bájnými postavami z jejich mýtů. Mají dojem, že jako všechno můžeme a že jim všechno můžeme hlavně koupit a zaplatit. A tak samozřejmě, jakože když se potom zblížíte s těmi lidmi, jakože Fritz tam vlastně prožil, dalo by se říct, 10 let kontinuálně svého života s krátkými výlety do Evropy. Takže, že ti lidé toužili poznat jeho svět, obzvlášť v té době, kdy bělochy prakticky neznali, nebyli nikdy v jejich městech, vytvářeli si všelijaké bludné představy o tom, jak ty věci fungují. A protože oni byli vlastně prvobytně pospolní, pravěcí lidé na začátku 19. století a mě fascinuje, že vlastně během 100 let překlenuli 10 000 let kulturního vývoje a dneska, když vidíte na Facebooku ty krásný indiánský slečny, jak jsou oblečený, namalovaný, jak mají prostě ty mobily, vypadají úplně stejně jako pražský slečny třeba, jenomže oni nemají v hlavách to, ten kulturní vývoj, to povědomí a ty jejich naprosto neumělý, scestný představy o tom, jak funguje svět, vlastně přetrvávají, akorát, že oni o tom nemluví, akorát, když se dostanete potom do bližšího kontaktu nebo rozhovoru s nimi, tak vidíte, jak vlastně nemají to kulturní zázemí. Hmm. A jak jsou popletený z toho našeho moderního světa, ale vůbec to na nich nepoznáte a žijou. Já se vrátím ještě k Červujšovi. Mm-hmm. Když měl jet náčelník Larry, kde se tady vzal Červujš? To byl příbuzný? No, nebyl to příbuzný. On ten náčelník Larry, ty indiáni Chamakokové tehdy byli nomádi, chodili v takových skupinkách rodinných, dalo by se říct 20 až 30 lidí po obrovských lovištích Gran Chaca. A ten náčelník Larry byl vedoucí jedné z těch skupin, takže oni se prostě přišli, zase zmizeli a Fritz, když se po nějaké době vrátil, protože nežil jenom na tom jednom místě mezi Indiány Chamakoky, tak zjistil, že jsou velice těžce nemocní, že je sužuje nějaká smrtelná choroba, s kterou si nevěděli rady ani jejich šamani, ani on se svým mikroskopem a základními znalostmi. A tenhle ten Indián Červujiš se Fritzovi nabídl, že by jel s ním nechat se prozkoumat bílými šamany, aby se našla léčba pro tu záhadnou chorobu, protože on říkal, že je adept na náčelníka, že pochází taky z náčelnického rodu. Ovšem, že jeho lid vymírá a když to nechá tak dál, tak nebude mít potom komu náčelníkovat. A léčba se našla? Léčba se našla v Praze. Mám před sebou
knížku Alberta Vojtěcha Friče Červujiš a mám před sebou indiánskou knížku. O Červujišovi jsme mluvili. Indiánská knížka, to je velmi zajímavý počin, protože to je vlastně takový dvougenerační spis, který jste dala dohromady vy. S jakým přesvědčením? No tak to bylo spíš Rodolfovo přesvědčení, že díky téhleté knížce zaplanou srdce Čechů pro své vzdálené krajany v Grančaku a přispějí jim drobnými finančními dary na jejich současný život. Takže Rodolfo Ferreira Frič je váš příbuzný Frič, prostě ano, tam. Ano, Rodolfo, jeden z autorů té knihy. Ale literární talent mu nechybí. Je vnukem, nejstarším vnukem toho Alberta Vojtěcha Friče, synem té tetičky Hermínie. A literární talent zdědil po svém dědečkovi, který nebyl nějak školený spisovatel, ale jeho knížky hltaly generace čtenářů. A třeba ta kniha o Červu Vyšově je i taky bestseller mého nakladatelství. A ten Rodolfo opravdu výborně píše a on, to byla jeho iniciativa, že mě nabídl svoje vzpomínky v písemné formě jako odměnu za pomoc, kterou poskytujeme z České republiky prostřednictvím našeho sdružení Čeko Makoko. A to slovo Čeko Makoko taky vymyslel Rodolfo, protože on je opravdu velmi kreativní a říká o sobě, že je Indián Čamakoko, ale je také trochu Čeko po dědečkovi, takže Čeko Makoko. A on, když tady sepsal ty svoje vzpomínky, ať už na jeho osobní život, ale i vykutal ze své paměti různé indiánské mýty a průběh jejich tajného rituálu, kterého se účastnil ještě jako dítě, protože on jinak už od 11 let byl vychováván právě těmi americkými misionáři a je z něj horoucí křesťan. V současné době velmi Ježíš Kristus je nedílnou součástí jeho života, ale je to opravdu jeho přesvědčení, upřímná víra. A já, když jsem četla ty jeho trošku pokroucené mýtické příběhy kmene Čamakoko, tak mi došlo, že to jsou totožné příběhy s těmi, které zaznamenal jeho dědeček Alberto Vojtěch Frič v takových těch letech 1902-1903, kdy slýchal tyto pradávné mýty vyprávět u nočních ohňů. Zaznamenával si to, protože odpovím na dotaz posluchačky, on uměl jazyk nejenom kmene Čamakoko, ale všech dalších kmenů, s kterými se setkal, on měl na to talent. A takže si rovnou bez překladatele byl schopen zaznamenat obsahy těch mýtů a já jsem je mnohokrát v životě měla v ruce. Četla jsem to, říkala jsem si, s tím by se mělo něco udělat, mělo by se to nějak vydat nebo prostě. A bylo to vždycky tak divný, nesrozumitelný, že jsem to zase dala zpátky do archivu, ale najednou, když ten Rodolfo mi to vlastně vysvětlil současným jazykem a svým už trošku jako západním pohledem na vlastní kulturu, tak mě došlo, že jde o jedno a to samé, ovšem po 100 letech, takže o tom je ta knížka, vydala jsem ji, jsou tam i naše dopisy a já jsem vlastně třetím spoluautorem té knihy, protože to široce komentuju, to, co říká A.V. Frič i jeho vnuk Rodolfo. Mluvili jsme o tom, co se stalo před 15 lety, kdy vaše rodina zjistila, že máte 160 indiánských příbuzných v Paraguaji. Letos v prosinci se stalo něco jiného. Objevil se film, který se jmenuje Doktor Martin na základě stejnojmenného seriálu. Doktor Martin, záhada v Veskydech, a v něm zazněla tahle věta. Můj pradědeček byl Alberto Vojtěch Frič. Praděda to zlato dostal darem od indiánského kmene Čamakoko za to, že jim v roce 1908 pomohl vyléčit vleklou střevní epidemii. V roce 18 něj jako zapálený vlastenec nechal zhotovit tyhle bysty. Když ve 44. zemřel, nacisti zkonfiskovali jeho majetek a ten pak ležel ve skladu ministerstva vnitra, než ho po válce převzali komunisti. Bysty pak v 51. ukradli cirkusáci a teď už jsou konečně zpět. Ivona Fričová se teď veselé směje. Tak kde máte ty bysty?
No jo, no. Ale tak jako vy jste nesmírně, vy podporujete 160 příbuzných v Jižní Americe, posledních 15 let a ještě máte doma zlaté listy, to by se dalo nějak zpeněžit. Právě jako k mé nesmírné hrůze. Jako jsem se o téhle blbině dozvěděla 2 dny před premiérou, že někdo něco takového vymyslel, tak jsme to s manželem, prostě jsme řekli, na to se nedá vůbec nic říct, to se musí jenom ignorovat. A co když si někdo bude myslet? Manžel právě jako říkal, že je mu to jedno, že, nebo jsme se usnesli, že to je tak ledabilá neprofesionální práce toho scénáristy, nebo kdo něco takového vůbec vymyslí a neověří si vůbec základní fakta. Tam je pravda akorát, že Frič umřel v roce 1944 a že byl vlastenec, jinak to ostatní dementuju oficiálně tady do éteru. A vrátilo se vám to, že vám třeba někdo řekl, tak proč já bych vám pomáhal přispívat, když máte doma bednu zlata? Říkal, jediný, co teda z toho se může vyvinout, že nám lidi řeknou, aha, tak oni tady vybírají na Indiány a oni přitom mají zlatý doly, takže a už se to stalo, už jsem jeden takový mail dostala, teda ne, že by se někdo chtěl zpátky z peníze, který nám poslal do Čeko Makoko, ale drží nám palce, že až se ty bysty najdou, tak že se Indiáni Čamakoko pomějou, protože předpokládá, že my jim je jako pošleme zpátky. Prostě v Grančaku to je oblast, která má 300 metrové podloží ze spraše z ant, takže tam třeba je problém vyvrtat pitnou vodu, protože to je taková masa spraše, že se do toho, jakože tam je jenom slaná voda, pokud nějaká, a tam vůbec se nevyskytuje kámen, natož zlatý doly. Vy jste svým příbuzným a Čamakokům obecně začali pomáhat před 15 lety. S Indiány je to někdy prý složité, protože nemají takový ten pocit zodpovědnosti za nějaké vlastnictví a tak dále. Jak jste se vy snažili si to okaučovat tak, abyste vlastně neskončili jenom jako bohatí donátoři, ale nic z toho nebylo ve finále? No tak my jsme jako vlastně to Čeko Makoko, jak jste řekla na začátku, nám úplně převrátilo životy. A já teda 15 let věnuju tomu všemu tolik času, že tolik času nedám ani svojí práci, ani svojí rodině. A my se snažíme chovat velice zodpovědně, jít ve stopách toho dědečka. Snažíme se Indiánům nepřinášet žádný naše geniální evropský nápady, ale snažíme se poslouchat jejich potřebám a jejich prosbám. Snažíme se jim je podpořit, když oni o něco hodně usilují, hodně dlouho a nedaří se jim to z nějakých důvodů. A taky je hodně kontrolujeme, hodně se tam vracíme, hodně se pořád jako ptáme, což oni nemají rádi a jsou z toho překvapený, protože pokud dostávají nějaké milodary od buď to paraguajského státu nebo od nějakých prostě organizací, které se motámo se tam jako dostanou do té oblasti nebo plujou okolo na lodi a přivezou jim nějaký dárky, tak ty lidi se tam obvykle už nikdy nevracejí, nikdy se neptají, jak s tím darem naložili, jestli to ještě existuje a tak dále, a kdežto my se pořád jako vracíme a pořád se jich ptáme a oni už si na to pomalu zvykli, no. Milan Vinš píše Ivoně Fričové, že nedávno v Německu zakoupil pohlednici psanou synem novozélandského malíře Bohumila Lindauera, která byla adresovaná právě Albertu Vojtěchu Fričovi z Wellingtonu na přelomu století. Jestli je to pro vás zajímavý fakt? Ano, je to pro mě zajímavý fakt. Pořád sbíráte fragmenty o Albertu Vojtěchovi. No, já ne, že bych chtěla mít ty originály, ale mám ráda přehled a právě bych i docela věděla, komu zase tuhle informaci poslat dál příbuzným toho malíře Lindauera, který se mě ptali, jestli je nějaký doklad o tom, že se tyhle ty dva chlapíci znali nebo kamarádi. Psali a tak dále. Ptají se lidé i na to, kde vás mohou kontaktovat, protože někdo evidentně ještě něco z pozůstalosti o Albertu Vojtěchu Fričově má. A nebo jestli přednášíte?
No, když nás někdo pozve, tak jezdíme, my se tím neživíme, nenabízíme to, ale jezdíme, navštěvujeme kohokoliv, kdo má o to zájem, nebo ho pozveme k nám domů. A jinak na Facebooku Čekomakoko, píše se to Checo Macoco, máme i e-mail Čekomakoko@yahoo.com a když mě kdokoliv napíše, tak já jsem taková svědomitá, že na každý dotaz odpovím. Poslední moje otázka, jak se mají Čamakokové a jejich děti v dnešní době s přispěním svých českých příbuzných Fričových? No tak to bych chtěla nějaký samostatný celonoční proud. Nemáme, omlouvám se. A my teď v poslední době jsme se zaměřili především na podporu vysokoškolských studentů, kteří k našemu nadšení stále přibývají. Teď zrovna v Paraguaji končí letní prázdniny a začíná v březnu nový semestr, takže už se začínají objevovat zase maturanti, kteří jedou do hlavního města, aby se udělali přijímačky na nějaké vysoké školy, budou žádat naší podporu a to je to, co my s velkou radostí podporujeme a na co stále hledáme přispěvatele. Někteří vaši indiánští příbuzní už vystudovali nejenom střední, ale i vysoké školy. S vaším přispěním mají tendence se vracet do té oblasti, když je taková, jaká je? No, tak oni jsou tam doma a navíc ta Paraguay je tak nesmírně chudá země, kde vlastně se žije takovým tím naším západním způsobem života pouze v hlavním městě Asuncionu a takže ti mladí vzdělaní, kteří tam případně zůstanou, tak budou stejně potřební tam jako v té jejich vesničce, protože dneska bohužel ani ti venkované se bez hlavního města neobejdou, musí tam jezdit k lékaři, vyřizovat si všelijaké dokumenty a prostě věci, které potřebují pro svůj běžný život a tihleti mladí vzdělaní je pomohou zorientovat, najdou jim cestičku, najdou jim nemocnici, na kterou se můžou obrátit, takže jsou velice potřební i tam. Nicméně ta naše první absolventka, lékařka, žije a pracuje v indiánské vesnici. Koho máte ze svých příbuzných nejradši? Máte tam určitě nějaké pevnější pouto k někomu, než k tomu ostatním? Ne, já se snažím nepoutat, protože snažím se i v té práci Čekomakoko nemít příliš osobních pocitů, protože to bych už toho dávno nechala, ale tak asi je mi blízký právě ten Rodolfo a nebo jeden z jeho synovců, který se jmenuje Candido a který je veliký bojovník za přírodu a za zodpovědnost lidí ze svého kmene a vlastně stojí za takovým tím projektem krávy, který jsme před lety pro kmen Čamakoko zorganizovali v České republice. No minimálně 4 hodiny bychom tady mohli ještě sedět s Ivonou Fričovou, nakladatelkou, hostem Radiožurnálu. Děkuju za váš čas, děkuju za ty krásné knížky a ať se vám a Sdružení Čekomakoko daří. Děkujeme vám. Lucie Výborná přeje hezký den, klidný víkend, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.